Současná výstava ve výstavní síni Chrudim, kterou teď za mnou instalují autoři, se jmenuje Cenzurované umění a je to výstava, která představuje jednak kusy umělecké a autory, které byly cenzurovány, což znamená zakazovány ať už z jakýchkoliv důvodů, v jakýchkoliv galeriích, ale byly cenzurovány, a pak představuje také díla těch autorů, které už jsou vlastně méně kontroverzní, současné, tedy ty, které jaksi následovaly po těch cenzurovaných dílech. Na vernisáž dorazí všichni autoři, Markéta Korečková, která je místní, Alena Kupčíková a Jan Macko, ti už jsou za mnou, Markéta teprve přijede. Srdečně přizveme všechny obyvatele Chrudimi, každého, koho by zajímalo umění, nejen samozřejmě na výstavu, ale také na skleničku vína a něco malého k zakousnutí. No, když se tak hezky ptáte, tak včera jsem dostala cenu Josefa Škvoreckého, což je významná literární cena, a dostala jsem ji za svou poslední knížku Žitkovské bohyně. No, Škvoreckého cena je literární cena, která se uděluje jednou za rok. Vždycky je 10 nominovaných, 10 knih, které toho roku vyšly. Vybraná je jedna a je to vlastně cena, kterou počalo udílet Literární akademie Josefa Škvoreckého a v době, kdy žil vlastně tak ještě pan Škvorecký. Krásná literární cena. No, jednak to byly ženy, které žily na Bílých Karpatech a byly něco jako vědmy, léčitelky, pomáhaly místním kopaničářům se zdravím, s léčením, radili jim, prý i věštili budoucnost. A jsou to ženy, nebo byly to ženy, protože dnes už bohužel nežije žádná, byly to ženy, které tam po generace si předávaly tohle umění z matky na dceru a bohužel tradice zanikla ke konci doby minulého režimu. Mám dvě vlastně od včerejška. Ta první, ta byla za tu předchozí knihu Vyhnání Gerty Schnirch a to byla Magnesia Litera, která v roce 2010 mi byla udělena a to byla Magnesia Litera cena čtenářů. Tak. No, nejdřív musím dopsat disertaci a pak se pustím do další knihy, ale rozhodně to není tak, že bych si políčovala nebo líčila na nějakou cenu. To se uvidí zase, až ta kniha vznikne. Tak, mě cenzurovali v Paříži, protože mi tam dali cenu, pak zjistili, že je to z těch chloupků z Římského ohambí. Přitom já jsem to dala jako první chloupatici, jako dárek svému už dneska ex-příteli. A ten z toho byl tak fascinovaný, že mi řekl, proč neuděláš celou kolekci. A v momentě, kdy jsem zjistila, že mi nikdo nechce v tom roce 2000 dát ani jeden chloup, tak ten moment mi to začalo bavit a dělám to kvůli tomu dodnes, protože ty lidi strašně jako štve a budu dělat i českou epopej, asi ne, já se z českého národa, vyzvu český národ, aby dali o svoje ochlupení z čehokoliv. Tak mi se vzdorovali ty Paříži, protože mě měla předávat cenu první dáma Francie, Madame Chiracová, a protože ta je velice křesťansky založena, tak ona vlastně, oni kvůli tomu to celý skancli, jako cenu oficiálně máme zrušili výstavu a ještě tu cenu dostali tři Francouzi a ještě Chorvat a Švýcar, to je jako poslední zahraniční účastníky a tři Francouze. Prostě ten pramínek, nebo ten talůžička, který mezi těma nohama je tak pobuřující, že prostě to spousta lidí nadzvedne. Já jsem to měl kvůli tím kůžem. No a všechny ty cenzurované díla jsou tady na výstavě. Přesně tak, takže máte jedinečnou šanci. Teď končíme zrovna výstavu ve Vatržním paláci v Národní galerii za týden. A my jsme mnoho věcí, které byly vystaveny tam, dovezli sem do Chrudimi. A my budeme...